No, pojď za mnou. Ještě kousek, ještě kousek, ještě kousek. Ještě kousek. Tak co, Honzi, bylo to fajn? Ještě pojedeš? Ještě můžeš. Ještě kousek, tam můžeš až dolů. Tak jo, tak jedem. No. Tak jeď dolů, tačku, musíš ho předejít. Tak, no a počkej, to je tak. A za tačkou. Honzi, za tačkou můžeš jet. Dívej, ještě ti to tam pojede samo. No.